Případ Marka Dalíka, kterého včera nejvyšší soud propustil z vězení, se může zařadit do série soudů z politiky, kteří nikdy neskončili ve vězení, přestože je policie obvinila. Nápadně je totiž připomíná. Navíc podle kritiků by mohl za propuštěním v podobných případech stát i někdo vlivný. Více v reportáži Matěje Misaře. Nečekané a okamžité propuštění Marka Dalíka z vězení bylo velkým překvapením, i protože zatím neexistuje žádné vysvětlení, proč se tak nejvyšší soud rozhodl. Jisté je jen to, že jeho obhájce Tomáš Hřivna našel v procesu vrchního soudu chyby a rozsudek napadl. Vyšlo to a Dalík je volný. Trestní řízení je vázáno mnoha přísnými pravidly a někdy stačí jediná vážnější chyba a celý soud může začít od nuly. Já jako advokát, pokud nastane nějaká procesní chyba, taky využívám. Případ Dalík tak silně připomíná sérii předchozích soudů z politiky, kteří se přes veškerou snahu policie i žalobců do vězení nedostali kvůli nedostatku důkazů. Bývalí poslanci ODS, Tluchoř, Fuxa a Schneider měli údajně výměnou za lukrativní posty ve firmách složit mandáty a umožnit tak pokračovat kabinetu tehdejšího premiéra Nečase ve vládě. Nejvyšší soud je po měsíci osvobodil a ukončil jejich stíhání kvůli poslanecké imunitě. V tomto případě byl výklad soudu šokující. Celá odborná veřejnost, všichni ústavní experti a dokonce spolutvůrci ústavy se shodli na tom, že takovýto výklad je nesmyslný. Ministerstvo spravedlnosti se poslancům omluvilo a nakonec jim vyplatilo odškodné téměř 2 miliony korun. Krajský soud Davida Ráta nepravomocně odsoudil za přijetí úplatku k 8,5 letům vězení a 20-milionové pokutě. Vrchní soud ale následně rozsudek zrušil. Rád strávil ve vazbě rok a půl. Ústavní soud následně rozhodl, že v ní byl minimálně půl roku protiprávně. Navíc se teď ukazuje, že protiprávně byly nejspíš použity i odposlechy, které byly hlavním důkazem. A zpátky k Dalíkovi. Ten si měl odsedět 4 roky a zaplatit pokutu 4 miliony. Měl si údajně říct hned třikrát o úplatek v hodnotě 6 milionů eur. Ve vězení ale Dalík vydržel jen něco málo přes 7 měsíců. Teď je volný. Tyto osoby mají spoustu kontaktů, mají různé konexe. Není pochyb o tom, že část různých případů u soudu je zkrátka ovlivněno nějakým způsobem protiprávným. Nicméně velice těžko se to dokazuje. Soudci za procesní chyby v podstatě nemohou být nijak potrestáni. Podle odborníků je proto podstatná reforma justice a státního zastupitelství. Prý jedině tak jde do budoucna předejít tomu, aby se podobné procesní chyby u soudů stávaly. Matěj Misař, Prima FTV.